Utrpení je zlo, které máme odstraňovat. Nebo aspoň zmírňovat. Čím dřív se člověk navrátí v prach, tím se dřív osvobodí, promění, osvítí, převtělí. Životní výkon Rudolfa Hrušinského. Tak co chceš, vineček nebo rakvičku? V kultovém filme Juraja Herca. Jsme krásná a požehnaná rodina. A já mám pořád pocit, že pro vás dělám strašně málo. Spalovač mrtvol. V sobotu o 20:35 na Dvojke.